Tak, jdeme na to. To bychom měli. To mám. A ještě salevu. Pararam. Je bočka nočňáka nepotřebný. Tak, let's go. Ready. Ready to fight. Bam, bam, bam. Skrámy pár her, možná pak ještě skočí na Battlefielda, anebo mal by dát možná i lodě zase. Nazdar Šlézo, hele, novej pohyb, nevím, nemůžu si pořád, ty ve mě to spadlo ta hra, jo. S tím je zas. Tyhle, co s tím je? Jako nic moc teda, no. Pohyb. No, tak nic, tak. Tarkov nic, nechce se zapnout launcher, takže ty to celý spadlo a nic. Do pytla, ty vole, mě z toho mrdne, z toho skurvenýho toho. Už to odpoledne blblo. Ježišmarja. Ani v aplikacích to není nic, teda ve správci úloh, to prostě se nechce zapnout. Nazar, tatarko. No mě jedne, ty vole. Počkat, zkusím tohle. Tyba, to se nechce prostě zapnout ten launcher. Hele, čet, já to zkusím restartnout a hned se vrátím.